Vidím na druhé straně paní Hrdouškovu. Paní Hrdoušková, potaně. Řez to tady vy na dvě věci. Já nejsem mediální typ. Já mám mediálního manžela, jo. No, tak nějak tomu něco řekněte. Co ti mám říct? Tak já tady kraju jabka na výstavě tradičního odrůd ovoce. Lidi si můžou ochutnat moravskou jedeníčku, koženou remetu. A to je tak všechno, co poznám. To je strašně sladičké jablíčko. Které? Tohle. Co to je zač? To je nějaká reneta. Já se vždycky čená. Tady najdu, vidíte? Ta tam není. Opravdu to není tady. Ne. Ano, má to název. Dovolíte, tady jen proběhnu. Já vás potřebuji lepší snímat. Tak to je lepší, když vás snímám, víte? Slečno, máš ráda jablíčka? Marí, řekni. Tak jak maminka? Marí, máš ráda jablíčka? Mm. A miluji jablíčka, že? Jo. Akorát my to kupujeme v obchodě. A to jak to, že v obchodě kupujete? Kde máte doma sádek? Jsme z města. Odkud jste? Z Břeclavy. A celé jméno můžu vás poprosit? Máš na brýlisku. Když se nebude pohybovat, tak je to nic neudělá ta vosa. Když se nebude pohybovat, tak je to nepichne. Když to bude pohybovat, tak to pichne. Takže z Břeclavy. A už stejně řekla jméno? Charvátovi. Charvátovi. A jezdíte semka často? Na chatu, no, rodičů. Vy tu máte chatu? Na Lučině? Mezi Lučinou a Radějovem. Radějovem. Tak děkuji zatím. Paní Hrdouškové, a tím se mějte. A pracujte. Na shledanou. Tady ještě nějaká výstava. A to jsou ty kozojítky, tak vám to tady ještě ukážu.